Tak, takže ještě jednou dobré ráno, teď už na mikrofon. Tak vidím, že řady trochu řidnou, tak já doufám, že to není žádná žádná epidemiologie, epidemie, ať už, ať už věrová nebo nějaká jiná. Tady se ještě musím zkamarádit s těmi ne nekonfekční uši. OK. Tak. Tak já bych začal jedním velmi důležitým tématem, které si myslím je dobré si osvojit hodně na, hodně na začátku, protože zase dokáže napáchat poměrně hodně škod. A to sice rozdíl, který se obvykle označuje jako rozdíl mezi funkcí pure, rizí a funkcí, které by se dalo říkat modifikátor si to ukážeme na příkladu. Tady, jsou, tady je vlastně dvojí implementace stejné věci. Chceme vlastně projít nějaký seznam a každý prvek inkrementovat o jedničku. Když neřešíme, že ty prvky by to měly dovolit a tak dále, neřešíme typovou kontrolu. Máme dvě různé implementace a ty funkce se používají vlastně zvenku v tom těle programu stejným způsobem. To je vidět na řádku 14, to je tady, že máme B1 increment pure function a máme volání na řádku 16 stejným způsobem vstupní, vstupní proměná je ten seznam, který, který jsme tady vytvořili, 1, 2, 3 a chtěli bychom teda, aby samozřejmě B1 a B2 se rovnaly 2, 3, 4. Tak. A ptáme se na hodnoty proměných D0 až D2, kdy vlastně D0 říká, OK, tak my jsme tady na řádku 14 inkrementovali, aspoň doufáme, každý prvek toho seznamu A, takže se ptáme, zda skutečně platí, že A, nebo teda zda neplatí, že? tady předpokládáme, že by D0 mělo být false, a, že každý prvek A se rovná B1. Tady provádíme stejnou operaci a ptáme se, zda B1 se rovná B2, což je zase něco, co bychom asi očekávali, že jo, protože A je v pořád 1, 2, 3, takže bychom chtěli, aby zase B2 bylo 1, 2, 3. A na závěr se ptáme poněkud podivně, na to samý mzda A se rovná B1. Jo, to už vlastně opakujeme tady, to, opakujeme, tady ten test v řádku 15, tak ho opakujeme tady ještě na řádku 18 ještě jednou. A bych to řekl, slušné chování programu by očekávalo, aby i tohle bylo, ať už platí tady cokoliv, tak aby na tom řádku 18 platilo to samý, jo, protože tady vlastně v průběhu těle těch čtyř řádků nemodifikujeme B1, ani nemodifikujeme A, takže chtěli bychom, aby, platili to, aby platilo to stejné. A tady se teda ptáme po řadě, k čemu se budou rovnat D0, D1, D2. Tak vidíme, že D0 je tady false, tak tam předpokládáme, že to je neimplementováno správně, takže skutečně došlo k nějakým inkrementaci. A liší se to v té kombinaci D1 a D2. Jo, takže, pardon, takže se soustřeďme na to, čím se liší D1 a D2 a zkuste rozmyslet třeba na papíře nebo něčím, co si myslíte, že platí. Ještě to, ještě nechci hlasovat, chvilku to od, odtrekujte v hlavě. Tak, takže jestli můžu poprosit, zkuste hlasovat. Tak chvilku mi vydržte, já si to... Pokud třeba ještě jste to nevotrkovali, tak pro tentokrát zkuste qualified guess, takový ten jako intuitivně jste v tísni, tak potřebujete střelit nějakou odpověď od boku rychle. Tak... Zajímavé, že to máme hodně jako left wing and right wing, je trošku jinak. Tady vyhrává hodně Ačko, tady Ačko tu jenom tu a tam. Nicméně, kdybych měl jako, je to poměrně rovnoměrně. mě ještě to vydržte. oh, možná spíš 30. Bčko, Bčko, Bčko trošku asi vyhrává. Tady je tomu 45. A, a Cčko asi 15, jestli jsem to 75, 25. Dobrý, děkuju. Tak tohle byl je to takový jenom odhad. Tady se možná můžu lišit o 5%. Takže vidíme, že máme poměrně, nebudu říkat úplně rovnoměrné rozdělení, ale rozhodně se nedá říct, že by došlo k nějakému obecnému souhlasu. To znamená, problém tak... Vzhledem k tomu, že tady jsou možnosti jenom false, tak jsme se shodli, že tady ten řádek 15 asi dává odpověď, kterou očekáváme. To znamená, co se tady stane. Tak my jsme vytvořili, tady bude, tady máme paměť toho programu, takže já to tady takhle jako increment pure function, increment modifier. To znamená, jedu ze zhora. Jo? Takže my víme, začal jsem na řádku 1, Python si pamatuje, že IPF, to zkratím, to je ten increment, pure function, tak si zapamatuje, kde to je implementováno, prostě má uchováno v paměti ten kus kódu, který pak bude spouštět. Tak a teď on vytvořil, teď jsme v tom main, takže vytvořil, Jedna, dva, tři někde v paměti, a uložil si do proměnné A, si uložil odkaz na to paměťové místo. Tak, a teď vstupujeme do řádku. Tam to klep. tady. Teď jsme, teď jsme na řádku 14. Tak, co se děje? Tak, bereme ukazatel Increment Pure Function, bereme ukazatel A a vkládáme. Tady já to takhle zkusím neumětelsky, si vlastně uložím do toho x. Takže teď jsem, teď jsem tady v těle, v těle té funkce a ukazuju tady na to 1, 2, 3. A v tom bloku, který patří té funkci, já si vytvářím prázdné, prázdný seznam nejprve a pak ho v tom cyklu, v té smyčce for, pro každý prvek, tady z tohohle, že o PFX mám ukazatel sem, tak beru prvek po prvku a postupně přidávám do toho v vždycky element, který je inkrementovaný o jedničku. Jo? Čili na konci na konci té smyčky já tam mám 2, 3, 4 a vracím tento ukazatel do proměné B, B1. Takže B1 mi ukazuje tady takhle sem. Takže když potom se ptám, zda A se rovná B1, tak víme, co už Python udělá. Python zjistí, že oboje to, co chci porovnávat, je datového typu seznam, najde si tu speciální funkci metodu, equality a tam zjistíme, že má naimplementováno to, že ta funkce zjistí, jestli ty seznamy jsou stejně dlouhé a pak porovná prvek po prvku a když se všechny prvky rovnají, tak výsledek je, výsledek je, true, což tady není. Tady už je vidět, že hned v tom prvním prvku se liší, takže ta funkce může skončit a zahlásí false. Tak. Takže problém bude zřejmě tady v tom řádku 16, na tom jsme se neschodli. Tak B2, volá increment modifier, to znamená vezme tady tu šipku, vezme Ačko, to znamená vezme tady tu šipku a zase ten X ukazuje tady na to paměťové místo. A teď nastává ten problém, že já modifikuju ten, ten, ten seznam je modifikovatelný typ, já můžu modifikovat po prvcích, tak já vezmu tenhle ukazatel a ve smyčce dělám to, že každý ten prvek tady z tohohle seznamu já inkrementuju o jedničku, to znamená na konci těla funkce nastane tohle a vracím ukazatel, tady na, toho, ten, mám tam return x, to znamená, vracím tady tu šipku. To znamená, B2 mi teď ukazuje sem. Takže D1 se ptám, jestli B1 a B2 se po prvcích rovnají. Čili to jsou tady ty dvě šipky, že jo? Takže porovnávám tady, tady. Takže tady bych si myslel, že. Správná odpověď je true, že to tak je. A lišíme, liší se, takže už víme, že by to mělo být A nebo B, pokud jsem nikdy neudělal chybu já. A D2, já se ptám, jestli A1 se rovná po prvcích B1. No tak, čemu A ukazuje sem a B1 eh, Pardon, teď doufám, že jsem neudělal někde. Počkej, vteřinku. Jo, A1, B1, ano. A1 ukazuje sem, B1 sem, čili zase se rovná. Takže 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4 rovnají se, takže podle mě řádek 18 je taky true. Čili já si myslím, že správně to měli ti, co označili odpověď A. Tak a teď se ptám těch B a C, jestli vlastně je to teď jasné, anebo pořád je tam něco podivného, jestli si třeba myslíte, že jsem to odkrokoval špatně, nebo Tak, teď je samozřejmě otázka, jestli je tohle něco, co bychom rádi ve svých programech viděli. Tak jenom opakuji, že nám nastal problém. Že? V podstatě zdánlivá nekonzistence mezi výsledkem řádku 15 a 18, který se ptá na to samé. A máme problém v tom, že na řádku 16 a 17 není viditelná žádná modifikace Ačka nebo B jedničky. Čili program je špatný, protože skrývá před námi nějakou funkcionalitu, která není vidět při tom čtení kódu. Jo. Tady samozřejmě my jsme si to zjednodušili tím, že tady na řádku 16 voláme nějakou funkci, která ve svém názvu má modifier. Jo, ale Typicky to tak programátoři nedělají a mohlo by se to jmenovat increment list a tady by se taky mohla jmenovat increment list. Mohlo by se to jmenovat úplně stejně. Jo? Tak a teď je otázka, jestli bychom tedy měli spíše jít cestou. Asi není rozumné ty věci míchat, pokud proto není žádný důvod. A teď je otázka, jestli je teda podle vás lepší varianta té rizí funkce anebo toho modifikátoru. Okay, tak zkuste mi jako zahlasovat, kdo by raději následoval tu cestu té rizí funkce, jestli se můžete přihlásit. Tak děkuju, je to trošku většina. Kdo by následoval toho modifikátoru, tak, tak vy si rovnou zbalte a běžte. Jako ale... Ne, není ta, takhle ta odpověď není úplně jednoduchá. Je vlastně tady jednoznačná. Nicméně tak, jak je to tady napsáno, tak uh, určitě ten modifier, ten modifikátor je špatný. Na druhou stranu, ten, ten, ta, čistá funkce, tady v tomhle případě rizí, tady ten modifikátor, vlastně to znamená na řádku 1 až 5, je, do, je, správně v tom, že z hlediska volání zvenku z těla programu nabízí robustní rozhraní. Tady je vstup a tady je výstup. Programátore, uživateli, dělej si s tím, co chceš. Zároveň možná ti, co volili modifikátor, nebo zkuste, ti, co třeba volili modifikátor, co vám teda na té rizí funkci vadí, jestli můžete. Vás málo, tak se překřičte, ano. Ano, děkuji. Tak je tam samozřejmě cítíme, že vlastně v tom těle funkce se děje něco, něco jako navíc, tady je ještě třeba nepříliš umně naprogramováno. Já že jsem na začátku, za, jako řekl, tohle bude prázdný seznam. A pak ho postupně plním, což není úplně uh, hezká. To není od nás pěkné, jak to takhle od toho počítače chceme. Ti, co třeba mají radši jazyky nižší úrovně, například C, tak když vědí, že tam vždycky jako já musím zaalokovat tu paměť na tak tady se hrozí toho, tady je celkem bych řekl, z nějakého úhlu pohledu, oprávněně se křižují, že tady vlastně neřeknu, jak to pole bude velké a plním ho postupně, což je náročná operace z hlediska alokace té paměti. A víc ještě ani neřeknu, jaký datový typu, no to už vůbec, jako, že? takže to není úplně asi Není to úplně elegantní, tak jak by to chtěli. Což se tady v tom modifikátoru neděje, já tady nepřidávám žádnou paměť. Modifikuju ten, ten vstupní prvek, ten vstupní seznam, já beru já ho postupně, každý ten prvek zvětšuju o jedničku, což je určitě efektivnější, nepotřebuju k tomu další paměť. Na druhou stranu z hlediska zacházení je to, naprostá, je to naprostý disaster, jako šílený. Jo? Když si tady člověk uvědomí, řádek 16 se tváří úplně stejně jako 14, ale z hlediska chování je to úplně jinak. Takže když už... Myslím, tak tady je to jenom odkrokovaný, jak jsem to odkrokoval. Ne? Když už bychom chtěli ten modifikátor použít. Tak jak bychom to tady v tom, v, té, v tom, programu vylepšili? Co bychom tam neměli udělat? Tak určitě, když chceme modifikátor, tak by nikdy jsme neměli udělat takhle ten return x, Jo, my bychom vlastně měli toho programátora přinutit, aby to volání toho modifikátoru bylo bez té levé strany. Jo, to znamená, tady nastalo někdy B2 rovná se increment modifier A a to takhle označím jako, že to je volání. A když už teda chceme modifikátor, tak by to správné volání mělo být explicitně, aby bylo jasné, že nemá vlastně žádnou smysluplnou levou stranu, tak já volám jenom ten modifikátor, aby bylo jasné, aha, tak možná, ať už se tady děje cokoliv, tak je potřeba zjistit, co se teda děje s tím A. Jo. A nebo ještě lépe, když už to tak chci, tak to vlastně z mého pohledu volá po objektovém přístupu. To znamená tady ty A, to může být nějaký můj vlastní datový typ. A ten, ta třída může mít potom metodu increment, takže tam bych si pak myslel, že ještě lepší volání tady ty věci pak bude něco jako A increment a o jedničku. Tady by mohl být třeba nějaký parametr, který by mi říkal, okolik já chci každý ten prvek inkrementovat o jedničku. Jo? takže když už bych chtěl, když už vlastně v mém programu chci mít modifikátory, tak si myslím, že nejčistší je tady ten uh, objektový přístup, kde já explicitně říkám, milí objekte, každý svůj prvek si zvětší o jedničku, takže tohle je určitě Nejlepší volba. Když už jsem zapřísáhlý nepřítel objektového přístupu a chci to mít vlastně jako funkci modifikátor, tak určitě bez levé strany a tohle just don't. Tam ani nám nepíšu trojku, to prostě nedělejte. Jo, protože, jak říkám, jedna z největších cností programu je, že odhaluje svoje záměry jakoby dalšímu programátoru, dalšímu uživateli a tak dále, což tohle volání přesně jako jde úplně proti tomu, proti té přehlednosti a robustnosti toho programu. Tak. Takže tohle je jenom schrnutí toho, co jsme tady říkali. Jo? Je to tím, že vy v Pythonu podstatě nemáte možnost nějak, aspoň já to teda neumím, možná někdo z vás už to umí, explicitně zamknout ten vstupní parametr tak, abyste zabránili tomu té ty, ty, ty modifikaci. Můžete samozřejmě ho například jako přetypovat na, na tuple, entici, která je neměnitelná, která nedovolí měnit ty prvky a tak dále. Jo. Takže nějak to jako obezličkou lze udělat, ale zase je otázka, jestli si má člověk jako lámat zbytečně nohu, když to lze udělat nějak rozumně. Takže z hlediska čitelnosti toho programu je nejlepší používat ty rizí funkce, kde mám hezky explicitně odděleno, co je vstup a co je výstup. V případě, že já dělám nějaký in-place operace, to znamená, tak měním prvky toho, datového typu, ať už je to cokoliv, tak je to srozumitelnější udělat takovýmhle způsobem, kde já potom to můžu číst. Milý objekt A zvětší se o jedničku. Tak, je k tomu nějaký dotaz? Tak, implicitní parametry, uh, jak už jsem zmiňoval. Ty implicitní parametry slouží k tomu, že někdy se mi nechce exp, jakoby většina volání funkce bude s nějakými standardizovanými parametry a přesto chci mít možnost to, uh, to změnit když potřebuju. Takže se může, může, se, může se s výhodou použít uh, implicitních parametrů, kdy prostě v tom těle prostě při tom, při ty implement, při tý, já si to tady takhle použiju, tady třeba by, kdybych měl x rovná se 3, tak prostě pak, li, volám IPF bez parametrů, tak do x tady v tom těle se bude trojka. Takhle šipička. Jo. A nebo můžu volat IPF se čtyřkou, nebo dokonce, pokud těch parametrů je víc, tak já je můžu mít jako explicitně pojmenovaný, můžu volat x rovná se čtyři, což je zvláště dobrý, když třeba uh, těch parametrů je víc a nepamatuju si, jakou mají pozici, no tak já je můžu takhle hezky vyjmenovat. Jo? Tak, což se zdá jako dobrý nápad, ABR, Zase vás tady poprosím, rozmyslete odkrokovat tady ten malý program a zajímají mne, jaké budou hodnoty proměných a, a, B po tom, co proběhne celý program, to znamená řádky 1 až 6. Takže jsou tady čtyři možnosti. Takže máme dvojí volání té samé funkce. Vypadá to hodně stejně. Tak, někteří už tasí barevné lístečky, tak si můžu poprosit, tak zkuste hlasovat. Tak já to zatím, ještě zkuste, zkuste opravdu jako všichni odhlasovat. Od, od tak, aha, vteřinku, já to takhle, takže máme, teď nám převažuje hodně A, dokonce bych si myslel tak jako 80, ještě vteřinku, Uhu. B -čko je hodně málo, C -čko je řekněme, 15, teď jsem se nachytal, pe D nikdo, 1 D, tak já to tady takhle trošku zvětším. Tady bude 2,5 a D je taky 2,5. Děkuji. Tak. A správně je C. A teď, jestli by třeba někdo, kdo dal C, jestli by zkusil vlastními slovy říct, proč si myslí, že to je C, co tam vlastně nastalo za podivnost. Ano, je to, Hodně, hodně jakoby je to problém, který má hodně podobného s tím, co jsme řešili předtím. Akorát že tady je to ještě zakuklenější. A souvisí s tím, kdy se vytvoří tato implicitní proměna. A bohužel tady pro ten případ, nebo proč tady nastává to zmatení. Nastává v okamžiku, kdy Python poprvé bere vlastně tu implementaci do ruky, čili na řádku jedna. Jo, zdánlivě se nic nestane, Python projde jedna, dva, tři, čtyři a pak teprve začne jako ta akce. prostě máme tam, tu, máme tam def, definujeme, definujeme funkci, ale Python to má tak, že tu, ta implicitní hodnota, tu implicitní proměnou vlastně vytvoří v tom okamžiku, kdy poprvé čte tu implementaci. Čili je to tak, že já to zkusím takhle namalovat, takže on tady ví, že fn x a rovnou si vytvoří někde v paměti 0 a ten ukazatel na tuhle 0,0 uloží sem. Dál nic se neděje, takže teď jsme na řádku 5. A co teda dělá řádek 5? Tak Fn, čili tady si Python pamatuje... že to je tahle funkce, volání x ukazuje tady na to, já in place inkrementuju, jak, jak by se řeklo hezky česky in place, asi v místě, nebo to znamená já tady ten paměťový prostor naplním jedničkou a uh, asi nic, jenom x0, takže jenom x0, takže tady zvětším o jedničku, tady nechávám nulu a navracím, ještě přidám k tomu uh, další prvek, čili já tady uh, přidám k x, to je ten řádek 3, já k tomu přidám jedničku, čili navracím teď tuhle šipku, čili A mi ukazuje tady na tady ten výsledek. Takže to jsme u té první, takže 1, 0, 1. Ale teď kon B -čko je stejný volání, úplně stejný, takže zasedu tady po té šipce. X, znova ta implicitní proměna, protože ji explicitně nespecifikuju, ale ta implicitní uh, proměna už ukazuje, sem. Tak a teď jsem, si, jsem to ještě odkrokoval zejmě špatně. Tak dobře, tak určitě, určitě zvětším tu dvojku, ale já jsem, teď jsem musím, vteřinku. A tady podle toho mýho krokování by to znamenalo, že tohle bude 2.0, to je v pořádku ale tady asi jsem špatně odkrokoval, tady u té jedničky P, teď by to vyšlo takhle, že? tak já se schválně podívám. Takže buď to jsem tady ten add udělal, jo aha, správně, správně, špatně jsem to odkrokoval. Tak omlouvám se, vracím se ještě o krok zpět. Tak, Řádek 3, tady vlastně já jsem v tom return, tak co já vlastně provedu? Já, jako, já v podstatě bych mohl ten return rozepsat na dva kusy. Já bych mohl říct něco jako fů je x plus 1, tak to už víme, že přiřadí tu jedničku. A return. Tak já to takhle explicitně nedělám, ale v tom return se to tak stane. Jo? To znamená, já tady zatím return vytvořím novou, novou, proměnou a tu navrátím, protože tady ještě dělám nějakou operaci s tím x. Jo? Takže já tady vlastně na závěr přidám, tady vytvořím to přidání jedničky a navrátím tady tenhle ten datový prvek. Čili tohle. Radši si to pak ještě odkrkuju pořádně. Takže B jde tady, zvětším 2, 0, přidám jedničku. Čili podle mě je správně C. Tak, já si to tady. Mm -hmm. Tak, já tady mám nějaký ještě. Tak, tady jsem volal něco, ale špatně, takhle. Tak. Takže tady, teď, tady teď je tady víc debugovacích výstupů, kdy já, já se tady dívám dovnitř, do těla té funkce, čemu se rovnají implicitní parametry té funkce. Takže tady je vidět, že se to postupně mění. Já tam postupně incrementuju to číslo na té první pozici. Mám tady i další volání C, který už tím netrpí a je to právě proto, že při tom volání já vytvořím vlastně při tom volání, při tom posledním volání, čili C, já když tady volám a vkládám tam explicitně parametr 0,0, tak vlastně nastává něco podobného jako tady, při tom rytén. Já vytvořím tu proměnou v paměti, to znamená, já tady vytvořím, nejprve vytvořím tuhle proměnou. Tady jako není žádná pojmenovaná, není jako, že by se něčemu rovnala, ale já ukazatel tady na tu proměnou přidám do tohohle x při tom volání funkce. Že jo? Takže teď, nastane skutečně jenom to, že incrementuje tuhle tu tuto nulu na jedničku a bude se to chovat tak, jak bychom vlastně chtěli a tak, jak jsme asi očekávali, že se to chová v tom původním. Aspoň většina z vás si to tak myslela. Takže zase další ponaučení. Implicitní parametry nezavrhujeme, v zásadě je to docela rozumná technika, ale používejme jenom na, jednu, na neměnitelné datové prvky. My teď ještě nevíme, které všechny prvky jsou měnitelné a neměnitelné. Tak pro mě vlastně to poučení je používat implicitní parametry jenom pro ty jednoduché datové typy. Prostě číslo nebo prostě implicitně můžeme mít třeba nan nebo něco podobného. Něco, kde nehrozí tady, tady tohleto zmatení. Kdybych měl, kdybych měl jako oznámkovat jakoby vážnost těle těch problémů, tak ten, ten, ta pure function versus modifier, jako jednička až pětka, pětka je nejhorší, tak to je čtyřka, ale tohle je pětka. Jo? to, tohle jako když nováček jako neví, že tohle se mu může stát a natchne se pro implicitní parametry a začne to takhle používat, tak dlouho se nic neděje a pak najednou ta věc přestane fungovat a poměrně dlouho trvá, než se oddebaguje, odkrokuje, kde je ta příčina. Jo? Takže tady si dovolím uh, trochu jako apelovat na vás, prostě Implicitní měnitelné parametry ne. Tak tohle je jenom uh, to volání, že u toho, u toho, u toho z sedmičky se to nestane. Tak a příčina je vlastně jasná. V okamžiku, kdy my víme, že Python vytvoří tu implicitní proměnou hned, přitom když prochází poprvé přes ten def, tak jako zbytek toho chování je logický a jako zřejmý a souvisí s tím problémem, že já předávám parametry té funkce odkazem. Tak a tohle je zase jenom vizualizace, doporučuji si to zkusit zase v tom Python tutoru. Tam ty šipky jsou namalovány hezčím způsobem než třeba tady a můžete si ten kód zkusit nějak vymodifikovat, jak chcete. Tak. S tím souvisí právě My jsme to tady na, na, nač, na, načali minulý týden, trochu asi předčasně. S tím souvisí ID, is a rovná se. A to vlastně možná. Tak. Tak tohle je jasný, ten increment pure function, to se chová e, v pohodě, to nás teď nezajímá, takže tohle si vykomentujeme. Tak a to, co... My se můžeme ptát nejenom zda prvky... Těch seznamů se rovnají, ale taky zda náhodou ty prvky seznamu, uh, respektive, že ty seznamy, nejsou to samé. Jo, takže my už teď víme, že když jsme tady provedli ten increment modifier A, tak uh, my jsme změnili jeho prvky. A tak teď, abych se do toho nezamotal zbytečně já, takže B1 to nás nezajímá. Tak teď ten došlo k nebezpečí, že tak co já zkusím ještě, Tak například já si můžu zjistit unikátní identifikátor těch proměných. Tak abych se v tom zorientoval, tak já si to rychle takhle zkouším. Tak a... Tady je vidět, to je prostě nějaké číslo, které předtím si můžete představit, že to je ta adresa v té paměti. To jsou ty šipky. Tak a tady vidíme, že A1, pokud vidím dobře, je to samé, co B2. Takže nejenom, že platí, že A. A je to samé, co B2, takže... Takže tohle výsledkem je true. Ale navíc ještě platí silnější tvrzení, že A is i B2. Jo, vlastně tady to is, když se ptáme, zda proměná nebo cokoliv, je to druhé, tak to se v podstatě ptáme: Zda tyhle ty identifikátory jsou stejné, zda to ukazuje na stejné místo v paměti. A znovu, v okamžiku, kdy nám v programu nastane, že dvě různé proměnné jsou to samé, tak je na místě se ptát, zda to je správně a zda to tak chceme. Jo, zase je to nějaká. Řekl útok na čitelnost toho programu, kdy jedna věc se jmenuje dvěma různými způsoby. Jo? A pokud to nastává ve stejném paměťovém prostoru, že jo? tady ten řádek, tady ty řádky 12 až 18, ty patří k sobě, to je prostě něco, co v tom programu je, tvoří jeden, jeden programový blok. A nastává nám tam, že. Jedna věc se jmenuje dema různými způsoby. Špatně. Jo? Takže to je jenom malý odskok do toho, že typicky, když skrokujeme ten program a třeba... já vím, že jsou různý grafický ty, grafický debugry a tak, kde to jako líp vidět. Tak já Bohužel trochu za sebou táhnu to dědictví zelených textových monitorů. Takže uh, někdy je potřeba pracovat i bez grafiky, takže připomínám, že i se někdy může hodit, když vy chcete v programu zjistit, jestli náhodou neplatí, že obě ty proměné jsou to samé. Jo? Tak. Nicméně, někdy uh, si myslím, je docela jako hezký, hezká věc, která pomůže čitelnosti. Jo? Třeba, když uh, se můžete ptát, jestli nějaká proměna je nan, třeba prostě ta proměna ještě není definovaná, tak se můžete ptát, uh, if X is nan, tak to je zrovna taková věc která přispívá naopak čitelnosti programu. Jo? Vy říkáte, jestliže x je nan, prostě například, co, kdy taková věc může vzniknout? Například, uh, vy, máte nějaký, vy máte nějakou funkci a zapomenete na return a tady máte prostě napsáno, že x rovná se fn, já nevím... A se jedna. A v tom těle funkci, v tom těle té funkce fn, prostě na konci chybí return, tak Python vám za to jako nevynadá takže by se zhroutil za běhu. Ale protože tam není return, no, tak si myslí, že návrat je nan, že prostě nemá žádnou návratovou hodnotu, čili v x je nan. Jo, takže vy můžete například tímhle jako explicitně kontrolovat, že něco v, tém, v tom, v té funkci nastalo jako podivného a x je nan. Takže tohle třeba je takové jedno z použití is, který si myslím. Vy byste samozřejmě měli napsat x rovná se na, na, bude to to samý, jo? ale zrovna tady to přispívá k čitelnosti. Naopak, což taky vydám občas v programech, není hezké psát if x is true. Jako o jo, ne, není to asi nic, kvůli čemu by člověk se jako musel do, do smrti stydět a tak, ale správný v tomhle případě je jenom if x, že? protože x, prostě jestliže, tím, jestliže by tady v tom programu bylo if x, tak rovnou, pokud ten kód psal slušný člověk, tak x je typu boolean, takže my víme, že x je buď to true nebo false. Uh, ještě se k tomu i v různých jakoby, případech vrátíme. Na, zase psání jako té logické podmínky správně určitě pomáhá čitelnosti. Takže když nad tím jako přemýšlím, tak jako, když by jako jo, takhle to bylo hezky napsáno, tak jako, OK. Když by jako místo toho is bylo rovná se, tak to už začíná být trošku divný. Ale... Tak, Tak ať jsme dokončili tu přednášku minulý týden, dokončili jsme ty poslední dva body. Pokud proto není žádný super důvod, tak prostě funkci rizí je určitě lepší než modifikátor. A na implicitní parametry velký pozor. Tak, je k tomu nějaký dotaz? Tak pokračujeme dále. Jenom malý dotaz, abych viděl, nakolik se tady mám zastavit, takže teď se prosím přihlašte, pro koho z vás jsou slovníky novým pojmem. Jo, děkuju, tak přece. Takže se omlouvám těm, co slovníky, prvně jsou slovníky denním chlebem, tak slovník je datová struktura, která adresuje prvky té datové struktury klíčem, kde klíč je unikátní, unikátní věc, to už jako z principu toho slavy plývá. Prostě klíč musí být zcela unikátní. To má své konsekvence. Nicméně pro začátek, my už známe seznam, který může mít například A, B, C, D a my víme, že k těm prvkům toho seznamu se dostaneme přes indexy. Už taky víme, že indexy je pěkné lepší chápat tím, že ukazují na začátek toho paměťového místa, než tak, že bychom si psali tady do prostředka 1, 2 a tady 3. Usnadňuje nám to orientaci. Například v případě, když takzvaně sliceujeme, já se, jaký je tomu hezký český ekvivalent slicing, že prostě my vyřezáváme, takže jestliže tohle je nějaký seznam s, tak my víme, že se můžeme k těm prvkům dostat například od nuly do dvojky. A v případě, když my máme ten mentální model, takže ukazujeme na ten začátek, tak my víme, že od do dvojky, no tak je to prostě od nuly do dvojky. Je to tady to, jo. Tak, Někdy například slovník, že známe, určitě znáte, nebudu vás podceňovat, papírové slovníky, prostě knížečky, které jsou seřazeny podle abecedy, a kde například, jestli je česko-anglický, tak já naleznu pod k, nalezu slovíčko ký, a to mám nalevo, a napravo mám napsáno klíč plus nějaké ještě další věci, které já teď si nedokážu zapamatovat, ty složitý zkratky, co tam jsou. A chápeme, že v případě, když by to nebylo srovnáno podle abecedy, tak by se mi v tom špatně hledalo. Stejně tak, jako by se programu špatně hledalo tehdy, když by například tahle dvojice, Ký klíč byla uložená nějakým neuspořádaným způsobem, například jako dvojice v seznamu. Jo, já bych mohl mít slovník, překladatelský slovník, implementován tak, že bych měl dvojici a ta by byla prostě v nějakém seznamu takových dvojic. No a ten program by byl pak odsouzen k tomu, že když by hledal překlad slova ký, tak by musel jít lineárně. Procházet celý ten seznam a když by narazil na ký, jak by zajásal a podíval by se na druhou stranu, jaký ekvivalent tomu odpovídá. Takže programovací jazyky typicky nabízejí datovou strukturu, která se říká dictionary, nebo taky některé jazyky tomu říkají hash arrays, který nám dovolí místo tady těle těch čísel použít zobecněné indexy. To znamená, já můžu například tamhle si vytvořím D, prázdný slovník, to, buď to můžu těmi chlupatými závorkami, nebo napíšu D, dict, jako dictionary, a pak můžu například vytvořit prvek takový, že napíšu key, klíči key, přiřaď hodnotu klíč. A můžu, tady, tady jsou něk, tady je několik smyček, jakým způsobem můžu procházet prvky e, toho seznamu. Nejlepší je si to vyzkoušet, není na tom nic překvapivého. Tak, to, co možná není tak úplně hned na první pohled zřejmé, je, co může být tím klíčem, tak zji, jako zjednodušeně řečeno, když to jako hodně jako trošku zjednoduším, musí to být něco neměnného. Jo? Čili například já můžu klíčovat enticí, které je datový typ, ale nemůžu klíčovat seznamem. No proč? No protože víme, že já můžu seznam měnit in place, no a co by, s tím, co by pak chudák ten, ten slovník měl dělat s tím, když najednou se mu pod rukama změní hodnota klíče, nehledě na to, že bych to mohl změnit tak, že by potom v tom seznamu byly dva klíče stejné hodnoty a ty by měly různý, různou pravou stranu, že? různou hodnotu, různou value. Takže, Uh, koho to jakoby hlouběji zajímá, tak si o tom slovníku přečte. S tím uh, slovy si ještě další slovo hash, který dokáže vytvořit jako nespochybnitelný otisk uh, datové struktury, tak, aby se mohla použít jako klíč, ale to úplně není potřeba zkoumat všechny zákoutí. Pokud se člověk tomu slovníku bude chovat slušně, tak, uh, tak se nic nestane. Navíc je to tak, že Python vám to řekne, když tam budete chtít províc nějakou podivnost. Jo. Tak já to takhle. Takže já si vytvořím slovník, a jak jsem tady říkal, tak. Jo, a vidím, že prostě zatím je ve slovníku D klíč, dvojice klíč, key a hodnota klíč. Já můžu, co by se nám třeba hodilo pro, pro nějakou tu hru, třeba rock paper, rock, paper, Scissor, tak já můžu si zvolit, si vytvořím dvojici A a já můžu říct, Takže paper zabalí rok, takže paper vyhraje, takže v tom případě by to bylo něco takového. Tak, je vidět, že můžu míchat ty věci jako dohromady. Uh, nicméně tohle vlastně nám říká jednu z možností, jak já bych si taky mohl naimplementovat tu payoff matici, že, by nemusela být indexovaná těma číslama, ale mohla by být právě indexovaná těma tahama. Že? Takže hráč A táhne rok, Hráč B hraje Paper a ta payoff, ten výsledkem je, že nula bodů pro, pro rok a jeden bod pro Paper. A můžu indexovat. Protože entice je neměný datový typ. Pokud bych chtěl proviz něco takového, což vypadá hodně stejně B, teď už není entice, ale seznám. Tak Python si stěžuje, a zase je dobrý uh, naučit se ty hlášky číst, tak vlastně říká, dostalo, nastalo k nějaké chybě typů, nejsem spokojen tím, jak je, jakých datových typů jsou ty proměnné, které se účastní té akce, která je problematická. A stěž, říká něco jako unhashable type list. Nemůžu zahešovat. Ty seznam, což e, e, zní jako divně. V podstatě hash něco říká, vytvoř mi unikátní otisk té datové struktury. Jo. Což tady nejde, protože já samozřejmě, já bych najednou mohl říct něco jako milý B... Milý B prvku 0 rovnej se paper. Že? A já jsem teď najednou ten, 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 slovník, tady tenhle ten řádek, ten by jako pořád tam žil, že? pořád by ta datová struktura existovala. A já bych teď pod rukama změnil hodnotu toho klíče. Já u toho klíče B. To to pořád mi ukazovalo na tu strukturu, kterou já jsem teď pod rukama změnil, takže to ne. A Python to říká trošku pro nováčky krypticky, říká, že nemůže zahešovat ten seznam, čili on nemůže zaručit, že ten klíč bude po celou dobu života toho slovníku stejný. Jo, to je vlastně překlad, nemůžu zahešovat Některé jazyky říkají právě tomuhle typu slovník hash arrays, že vlastně tím explicitně říkají, že tím klíčem musí být hezky český hash, neboli unikátní otisk té proměny. Tak já můžu tady zkusit zajišovat čtyřku můžu. seznam nemůžu. Jo, a tady je vidět, že mi tuhle entici zahešoval nějakým způsobem do, do čísla, který já musím se přiznat, abych bych se musel podívat, jakým jsem zapracoval. Nicméně prostě tu entici transformoval do nějakého unikátního čísla jako nevím, jenom má je takhle s hashama explicitně nepracuju, takže určitě jde udělat nějaký unhash a tak dále, když člověk potřebuje. Whatever. Tak, takže ke slovníku nějaký dotaz. Jak říkám, není to ideální si to vyzkoušet, jo? tady ten, ten dikt, ten soubor je zase součástí těch kódů, který máte k dispozici, tak doporučuji si s tím jako pohrát, trošku zkusit si dát do Google Python Dictionaries a něco málo si o tom přečíst a není, není v tom zase. To, co je možná jako dobrý, je vlastně taková ta klasická smyčka for, kterou v Pythonu vlastně používáme, že procházíme tím elementy, tak když tohle není seznam, ale je to slovník, tak já procházím přes ty klíče. A, good point, když já to procházím tímhle způsobem, tak nemám zaručeno pořadí těch klíčů. Jo. Jo, takže tady je vidět, že my jsme jako tady, klíče jsou tady ordinární, jako ve smyslu, že je můžu seřadit. A my jsme zvyklí jako uvažovat v té forsmičce, že procházíme takhle hezky od začátku, tak tady je vidět, že Python taky hezky prochází od začátku, ale od začátku vlastně bere to pořadí podle toho, jak byly ty jednotlivé elementy vytvořeny. Jo? Není to tak, že by si seřadil, že by se sám podíval uh, na to, jestli ty klíče může nějak seřadit a hezky si to řadil. Jo? Takže vy, když to chcete seřadit z nějakého důvodu, Například protisk, když pak vy chcete třeba udělat papírový slovník, tak chcete, aby to bylo seřazeno podle těch klíčů, tak vy to tomu Pythonu musíte explicitně říct, aby to řadil. Jo? Takže vy tady mu vlastně říkáte, eh, pro klíče v seřazeném seznamu klíčů dělej nějakou akci. Jo? Takže to je tady vidět v tom Sorted. Je to vidět tady ten poslední, už máme hezky seřazený 0, 1, 2. Ale zase slovník je typicky právě struktura, kterou používáte pro ten okamžitý přístup. Tak typicky právě nepoužíváte úplně tuhle tu forsmičku, ale třeba ptáte se, jaký je teda překlad slovaký klíč, nebo jdete do, té, jdete do, té, do toho slovníku, kde máte dvojice tah já, tah soupeř a podíváte se, jaký je payoff v matice. Tak, je ke slovníku nějaký dotaz? Zase nic na tom není. Jo, to je jenom je. A buď to teda inicializuju těmi chlupatými závorkami, nebo uh, můžu napsat uh, D. To je zase jenom vizualizace. Tady je vlastně právě vizualizace té payoff matice, kde já to nemám jako dvojrozměrný seznam, ale jako slovník, kde klíčem jsou ty dvojice tahů. Jo, zase není to nic, co by. To jsme si řekli, jak můžeme udělat tu smyčku. Tak. A teď si řekneme, jak, jak pro nás můžou být například ten objektový návrh efektivní. Jo, tak my víme, že naše, že náš hráč kamenušky papír má nějaké společné, společné vlastnosti a některé může mít jiné. Takže... to, co je tady společného, je... Definované rozhraní je play a record opponent move. To myslím, že souvis, souhlasí s tím, jak máte nadefinovaný uh, hráče uh, Prisoner's Dilemma i vy. Teď doufám, že jsme to nějak nepřeměnovali. Jestli jo, tak si to jako přeložte. Ale logika toho hráče, vlastně to, jakým způsobem jako táhne, uh, může být pro každého hráče trochu jiné. A vy samozřejmě můžete buď to každého hráče naimplementovat znovu, jak by se řeklo hezky česky from scratch, znovu, ale intuitivně cítíme, že to asi není, že to asi není rozumný nápad. Takže co my můžeme udělat, že my Združíme tu společnou funkcionalitu do nějaké materské třídy. Tady například to můžeme, můžeme ji nazvat Base Player, nebo Javisti by měli třeba tendenci mít jako abstrakt player, prostě je to taková ta abstraktní forma, která nebude nikdy použitá, protože budeme předpokládat, že každý z těch hráčů si nakonec naimplementuje tu strategii, jak chce. A uh, ušetříme jako psaní a zároveň přehledníme ten kód, protože oddělíme tu chytrost od, té, od toho jakoby základního formálního, formální specifikace. Tak už jsme nějaké hráče nejrůznější měli, které implementovaly různé strategie. Já to tady, teď jsem, nejřív uděláme to, tak nejřív uděláme dědění, já jsem tady trošku poskládal špatně slidy, takže zatím neřešme, co znamená tady ten memory, to řekněme, že je nějaká funkcionalita, která nám dává k dispozici paměť. V tomhle případě odělky, délky, o 100. Takže base player prostě bude mít konstruktor, který vyhradí paměť. Tak. Máme společnou funkcionalitu record opponent move, kdy prostě to, co udělá, že updateuje tu paměť. Tak se by tam tak, pokud bychom neměli nějakou jako chytřejší paměť, tak by tam mohlo být něco jako self memory append, jo? něco takového by tam mohlo být samozřejmě. Još. A jak se to jmenuje, ta, průmě, ta proměna move. Tak a metodu, pak já to tady, o, metodu play já si dovolím udělat taky společnou, i když se nám zdá, že e, každý ten hráč bude hrát trošku jinak. A je to proto, že já chci si zapamatovat v té metodě play i taky můj tah. Jo? Třeba pro nějakou statistiku je výhodné vědět nejenom, jak hrál soupeř, ale jak jsem hrál já, a třeba analyzovat ty dvojice. A to je zase věc, kterou já chci, aby uměli všichni moji hráči, Takže v té metodě play já uh, budu mít tohleto zapamatování. A tu, tu chytristiku oddělím do speciální metody, které tady budou říkat find move. Jo, to znamená, já budu předpokládat, že ten hráč naimplementuje svoji vlastní metodu, e, metodu move. Find move. A abych to explicitně řekl, zase je dobrý, když to ten program tomu programátoru explicitně říká, co se očekává, tak tady v tom těle té materské funkce já rovnou říkám metoda find move a v případě, že to teda ten potomek neimplementuje, tak Udělej chybu, runtime chybu. Prostě já tady takzvaně zvednu uh, chybu, že není implementováno, a tím vlastně ten, který bude používat tu, bej, tu základní třídu base player, tak vidí tady, že se očekává od něho určitě, že musí naimplementovat metodu find move. A tohle je zase ta společná metoda string, která jenom nám dává, definuje chování v okamžiku, kdy já zavolám print player. Tak. A tady je vidět jakoby to úplně nejtriviálnější dědění, kdy já říkám: Nechť náhodný hráč zdědí všechny vlastnosti od toho rodiče, od toho base playeru a implementuje teda vlastní metodu find move, tak jak se, tak jak se očekává. A tady. Je to naimplementováno tak, že já vyberu náhodně z nějakého seznamu nebo entice možných tahů. Jo, to tady v tom programu není vidět, za chvilku, to, za chvilku to ukážu, ale představme si, že to je nějaká konstanta, která je třeba entice možných tahů a ze které já náhodně vybírám. Takže člověk si to může představit tak, že tady to že já jsem řekl dědí z toho BasePlayeru, že vezme všechny tyhle ty funkce, které má ten BasePlayer, player, jako kdybych si je nakopíroval sem. A samozřejmě tu, kterou já implementuju, tak tím přepíšu ten původní význam. To je původní význam té metody find move. Tak a je to. Takže potom já můžu říct, můj hráč nechtě random player, a ten umí všechno, co base player, a navíc ještě umí uh, nalézt ten nejlepší tah. Tak, takže je na tom něco nejasného, něco mu tam třeba někomu tam něco chybí, zarazil se, že tam je něco uh, nepěkného. Ano. Prosím ještě jednou. Uh, teď teď nerozumím ještě jednou, prosím. Tak, Memoristo. Uh, to zatím je pro nás skryto. Je to nějaká funkce, leta, kterou my nevidíme. Tak já se k tomu... tak. A je to vlastně to druhé rozšíření, jak já, když já můžu nejenom objekty dědit, ale já můžu jako objekty používat... Jakoby půjčovat, si, půjčovat si objekty jiných tříd. Tak například já bych chtěl. Minule jsme začali vlastně něco, čemu se dalo říkat kruhový, kruhová paměť, že já mám nějakou paměť o určitém počtu prvků a tu já postupně plním nějakými elementy a v případě, když já ji celou naplním, tak smažu nejstarší prvek a nahradím ho nejnovějším. A já bych například, my říkali jsme si, že jedna z možných funkcionalit, jak to využít, je použít, zjistit, jakou nejčastěj, jakým nejčastějším tahem ten soupeř hraje a využít to proti němu. Využít prostě například nalézt ten opačný tah. Takže například bych chtěl mít nějakou chytřejší paměť, která si rovnou počítá četnost jednotlivých tahů, Abych to pak nemusel vždycky jako složitě znovu hledat, říkat, kolik je tam teda nejčastější prvku. Jo? Takže bych chtěl mít takovou nějakou trošku chytřejší paměť. A to je tady, takže jak já to udělám, tak já si nadefinuju třídu memory a tam mi vlastně zapouzdřuje tu funkcionalitu, kterou já chci. To znamená, mám nějaký konstruktor, který vyhradí tu, vyhradí tu paměť takže tady je vidět, že v případě, pokud, není, pokud, není ta, pokud je ta velikost specifikovaná, tak já, já, vytvořím seznam nanů, protože zatím ta, pra, zatím, zatím, ta paměť je prázdná. V případě, že já nespecifikuju velikost, čili chci mít nekonečnou paměť, tak vytvořím, jenom pra, vytvořím paměť jako prázdný seznam. Jo? to je tady ten řádek 7. A říkali jsme si, že by bylo hezké, kdybych si rovnou, tak jak tam budu přidávat ty elementy, tak rovnou si zjišťoval tu frekvenci, tu četnost, tak já na to použiju ten slovník a na začátku naplním četnost jednotlivých tahů jako nula. Protože zatím v té paměti žádné tahy nejsou. Jo? Takže to dělá tady ten konstruktor té paměti, vlastně vytvoření toho paměťového prostoru. Pak má metodu update, která do té paměti přidá ten poslední tah. Jo, takže, co on tady udělá? Máme tady nějakou novou věc, zjistí, jestli ten tah je přípustný, takže dochází k nějaké prvotní kontrole e, toho, aby ten program byl robustní. Takže tady tím assert, já, řík, já explicitně říkám, že ta metoda update předpokládá, že ten tah je e, v seznamu nebo v entici možných tahů. Jo, tak já to tady rovnou tady napíšu na tabuli, aby... Takže já mám tady, jak to hezky jmenuje, possible moves. Rock, Paper, a v případě, že tady na řádku, že ta podmínka není splněná, tak nastane runtime chyba a na výstupu se objeví, že ten tah není akceptovatelný. Prostě nějaký další problém. A milí uživatelé programátoři dělej si s tím, co chceš. Pak na řádku 14 já inkrementuju ten slovník těch četností, jo, zase konstantní operace, nemusím to pak znovu složitě procházet. A podle toho, pokud, pokud je to cyklická paměť, tak já smažu ten nejstarší a vložím tam ten nový prvek. Pokud to není ta cyklická paměť, tak já jenom vložím ten prvek a nestarám se o tom, že mi ta paměť narůstá na všechny meze. A mám tady nějakou, jakoby, já tomu říkám, komfortní funkci, která říká, OK, mám paměť a já se můžu zeptat, jaký je teda ten nejčastější prvek v té paměti. Jo, takže tady ta třída memory mi zapouzdřuje nějakou funkcionalitu, kterou já chci, aby ta paměť toho hráče měla. Jo, nechci se s tím babrat prostě v těle, toho funk, v těle toho hráče, tam se chci soustředit na nějakou logiku, analýzu a tak dále. Chci mít prostě od paměti pokoj takže potom v tom base playeru, co já udělám, já prostě nainicializuju tu paměť a v těch funkcích vždycky jenom updateu tu paměť. Jo, takže to memory tady na tom řádku 24 a 25 je vlastně dvojí volání konstruktoru objektu 3D memory. To znamená, já tady uvnitř toho baseplayeru vytvořím zase prostě odkazy někam do paměti. Tam budu mít, že to jsou dva, ob, dva, dva objekty, které jsou stejně veliké, a tak dále. Ale je to každý jiný, jo, P zase vytvořím. Každý ten konstruktor, to volání memory 100, vytvoří v tom paměťovém prostoru, tady bude jeden objekt, a tady bude, tady bude ten druhý objekt. A ukazatele na ty objekty já uložím do toho self moves a self-opponent moves. Jo? zdá se to trochu jako zbytečný. Stejně tak by to mohlo být v tom těle té funkce, ale jak říkám, je to důležité kvůli té přehlednosti. Jo? Protože pokud je moje paměť jenom nějaká triviální, jenom že dělám append, tak samozřejmě takovouhle chytristiku nepotřebuju. V okamžiku, kdy například už chci mít na výběr mezi cyklickou pamětí s daným počtem prvků nebo nekonečnou pamětí, tak už to začíná to tělo té implementace toho base playeru hrozně komplikovat, tak já to prostě outsourcuju do jiného datového typu. Jo? A zrovna memory je takový jako klasický případ objektového návrhu. Já mám data plus metody, které těm datům nějakým způsobem přistupují. Jo? Takže to vysloveně opravdu, co už by jiného mělo být objektový návrh, než zrovna nějaký, nějaká třída moje paměť. Jo? Jsou k tomu nějaký Dotazy, Tak já to možná... Na... Tak, takže tady to je vlastně celá implementace toho playeru se všemi takovými chytristikami, co bychom tam asi chtěli mít. Já říkám, není to ta jedna jediná implementace. Určitě najdete nějakou lepší, a já budu třeba rád zase za vaše nápady, jak by to šlo udělat rychleji, elegantněji a tak dále. Jo, například ten, jako tady to mám, ty, ty, ty moves, mám udělány jako konstanty, stejně tak, jako by to mohl být třeba nějaký data, který příslušejí té hře, jo, no, takový, jo, ten návrh tam může být dvojí. Nicméně tady jsem si trošku ušetřil práci, já jsem si definoval nejdřív slovník těch opačných tahů, jo, předtím jsme to měli jako funkci, tady teď je, to, teď je to slovník a vidíme, že papír je prostě opačný tah ke skále, skála je k papíru a tak dále, a abych nemusel ručně vypisovat, jaký jsou teda possible moves, no tak prostě já jsem tady vytvořil datový typ entice tak, že jsem se zeptal, vytvořil jsem něco, čemu se říká iterable, k tomu se dostaneme příští, příští přednášku, nicméně za tímhletí opozit keys, prostě si představte, jako kdybych vytvořil seznam všech těch klíčů a udělal jsem z toho entici. Jo, takže nejprve jsem zjistil, jaké všechny klíče má to opozit mus, protože z logiky věci bych měl ke každému jednotlivému tahu mít i ten opačný. A tímhle jsem si vytvořil tu entici. No, vlastně tak jsem mohl napsat rps, ale zase je vlastně dobrý, když máme v programu to, co je potřeba definovat, tak je prostě na jednom místě. Jo? Takže já tady vlastně jakoby ten herní prostor těch tahů definuju tady tím Opposite Moves, a pak místo abych Possible Moves zase explicitně vyjmenovával takhle, tak tady bych už vlastně jakoby definoval znovu to samé a mohl bych. Se dostat do problému, například bych se mohl rozhodnout, že já teda nebudu používat kapitálky pro označení tahů, ale malá písmenka, takže já bych to změnil tady. Jo, a tady bych to musel přepsat znovu ručně. Jo, zatímco, když to udělám takhle, tak už to nemusím dělat a mám po starostech. Prostě změním tu věc jenom na jednom místě a je to. Tak, já tady možná zkusím jenom ukázat. Tak já samozřejmě tu memory můžu používat i jinde mimo toho hráče. Jo? Tak já můžu například teda udělám Zpustím si. Tak, a řeknu import player. Hm? Mě to jsem probíhal špatně, protože jsem asi v jiném prostoru. A, ah, já jsem v jiném prostoru, pardon. A... Tak. Tak a mohl bych třeba říct, že nech moje paměť, memory, je player, musím se dostat, musím říct, z jakého modulu to je. Memory, udělám třeba prvek 10. Tak a je vidět, že uh, mám desetkrát NAN, což je to, co, jsem, to, co bych očekával podle té implementace. A já můžu říct milá paměti, update, updateuj se. Tak, to je, co jsem chtěl. A tak dále, a tak dále. V okamžiku, kdy já po něm budu chtít něco, co nezná, tak je vidět, že Python si stěžuje. Hlásí assertion error, vytvoří se ten řetězec, tohle je ten vstupní parametr a říká to, že tenhle ten parametr není, není jako rozpoznatelný. Když bych chtěl třeba ten program mít ještě jakoby ukecanější a hezčí pro toho uživatele, tak bych místo is not recognize, bych tady napsal třeba is not in possible moves. Jo, ale teď jsem to, teď já nemám ten reload, tak taky nevím, jak to udělat. to nadí. Aha, aha, vteřinku. A, jo. Tak, vytvořil jsem. Tak, a teď je ta hláška trochu ještě jako explicitnější. To je úplně jako super, vždycky, když ten, ten, kdo, ten, kdo využívá tu knihovnu nebo tu definici té, té třídy, tak prostě nastala nějaká chyba a rovnou mi říká, kde je problém, že ten symbol prostě není v tom seznamu těch přístupů, nebo v entici těch uh, přípustných tahů. Rovnou vidím, že je nějaký problém, někde jsem něco jako poplet, špatně jsem si přečet definici a tak dále. Tak. Jo, tady, je nějaký, tady jsou ještě nějaké jako další, jakoby komfortnější funkce já se můžu ptát, jestli prostě ta paměť je prázdná, není a tak dále, což se může zdát jako, jako možná zbytečná ukecanost, ale zase prostě v tom algoritmu, když já napíšu p, prostě něco takového jako if, if memory is not empty, pardon, i s... takhle, obráceně. Už tak vteřinku. Já jsem si nechal, dáme. Ještě takhle rovnou, ne, ještě takhle. Tady bych napsal jenom vlastně if m is empty. Jo, mám nějakou logickou funkci, a dělám nějakou věc, prostě paměť, v případě, že paměť je prázdná, hezky si to takhle přečtu, tak něco dělej. String je zase jenom proto, abych mohl udělat print M jako paměť. Čo? Tak. Jo, tady je zase vidět, abych mohl udělat print hráč, tak tak já to rovnou udělám. Třeba P bude player a bude to třeba skewed player. Aha, a skewed player po mně chtěl weights, tak já nech skewed player hraje, a hraje rovnoměrně, takže vlastně žádný skewed nebude. Print P jenom říká, že je skewed player, takže to dělá tahle ta funkce. Jo, takže tady je vidět, že Tady ta funkce dvakrát potřítko string je, patří tomu, patří, tomu, potomkovi, ne té, jo, on si to vlastně, jako kdyby si tuhle tu funkci nakopíroval sem, tak proto se identifikuje jako skewed player. To, co jsem chtěl ukázat a to, co není, eh, chvilku trvá, než na to člověk třeba přijde. Já jsem Tady ten, ten, ten vychýlený hráč, kromě toho, že dědí všechny vlastnosti toho základního hráče, tak ještě potřebuje mít ty váhy. Jo, říkali jsme si, minulý týden jsme o tom mluvili, že ten vychýlený hráč e, má jako parametr rozdělení četností těch jednotlivých tahů. Jo, takže když já řeknu, tak to znamená, že 10 tady tenhle ten tah bude vybírán z četností 10 12 zatímco tyhle ty tahy budou vybírány jenom s četností 1 12 A to já potřebuji, aby ten, aby ten skew player věděl. Mám to komplikovaný tím, že já vlastně potřebuju doplnit ten konstruktor. Ještě chvilku vydržte. Jo, takže tady vlastně já si vytvořím Vlastní konstruktor, ale potřebuju, aby se vykonal i ten konstruktor té rodičovské třídy. A protože rodiče jsou vždycky super, tak vlastně já zavolám ten konstruktor té nadřazené třídy tady tím super. Jo? To je taková jediná jako maličko složitost věc, která třeba chvilku trvá, než najdete. Jo? Takže to je jenom příklad, jakým způsobem já můžu volat. Já můžu volat libovolnou funkci z té rodičovské třídy tady tím způsobem. Jo? když bych to potřeboval. Ale typicky to nepotřebuju. Jo, a tady vlastně je nějaký chytřejší player, který dělá tu funkcionalitu, o které jsme mluvili. V případě, že ta paměť těch soupeřových tahů je prázdná, tak hraj náhodně, jinak hraj proti tomu nejčastějšímu tahu. Jo? Já tady vlastně z té paměti zjistím ten nejčastější prvek a hraju ten, ten protitah. Takže tady je vidět, že když já jsem si tu nějakou tu složitost zacházení z paměti schoval do vlastní třídy, tak potom ta logika toho hráče je jako na třech řádcích. Tak a tady jsou nějaký další, jak může hrát konstant random play, už jsme o tom mluvili. A tady jsou nějaký příklady toho. Takže zase je to kód, ve kterým si můžete hrát, vyzkoušet nějaký jako nový finty, lepší finty, jak už znáte zavhodné. A tady bych si dovolil dnešní přednášku skončit. Takže... Jestli, třeba tady nejsou, jestli, jestli tady nejsou ti, uh, kteří jsou Python mistři, tak, uh, a budete s nimi mluvit, tak se jich zeptejte, jestli jsou jim jasné Python generátory, jestli vědí, co to je iterable a tak dále. A pokud ne, tak je pozvěte na příští přednášku, protože příští přednášku už začneme trošku jako těžší, uh, těžší váhy, které se nám ale budou hodit hlavně v té druhé úloze kdy vy budete mít za úkol naprogramovat hráče té, té reverzi hry. Tak, vzpomněl si někdo na nějaký dotaz? Tak jestli ne, tak já vám děkuji za pozornost. A znovu připomínám, zvláště začátečníky, nepodceňujte to, Prostě stáhněte si ten kód, třeba tam něco rozbijte a pak to opravte. Jo? zvětšete paměť, změňte si possible moves, jo? něco takového prostě s tím zkuste, abyste to dostali do ruky.